o dívčí válce. Za vlády kněžny Libuše žili dívky a ženy volně. Zaměstnání nebývalo mezi ženami a muži rozdíly. Dívky se také dobře vyznaly v boji stejně dobře jako muži. V lesích dokázali štvát zvěř stejně obratně jako je noši. A žádná z žen nečekal, až se objeví muž a vezme si. Ale každá volala toho, kdo se jí líbí. Když kněžná Libuše zemřela, její přítelkyně Vlasta ukázala Přemyslovi, že by se ho vzala za muže. Přemysl nebyl jejím návrhem nadšen. To Vlastu tak rozuměl, že začala nejen nenávidět Přemysla, ale všechny muže. Hned kolem sebe zhromáždila bojovně naladěné dívky a spolu s nimi začaly budovat hrad děvy. Před hradem bylo vyrostlo cvičiště, kde se dívky zdokonovaly v bojovém umění. Náš hrad je téměř hod, na vyšším hradě si z nás prý dělají legraci a posmívají se nám, protože si myslí, že je to nějaký malý vrtok, ale v tom se tu zemí. Myslí si, že se bude točit kolem dětí a žádná práva mít nebude. Když ještě kněžna Libuše žila, nikdy by to nedovolila. Přemysl to všechno drobí a dokonce se to usmívá. Však on ho smích přejde, až zjistí, co umíme. Nesmíme však zapomenout, že muže jdou být uskočení a oslíví. My proto musíme být ještě uskočnější a ještě oslívější. Dívky, to si ty žádnost. Dokážeš obloudit i ty nejsilnější muže. Při setkání s krásou mužská síla mizí jako pára na dýlice. Jediné, co muži umí, je naparovat se jako holubice na běhy. Když se dívky vrátí, už dávno tady měly být. Jsem zvědavá, kolik spolubojovnic přivezou. Už jedou, ale podívejte, jak vypadají. Snatava je potrhaná a rozsuchaná. A jedou sami. Zanedlouho se dívky objevily v hradní bráně. Co se stalo, Svatavo? Jak to, že se vracíte s prázdnou? Žádné dívky s vámi nechtěli jet. Ani jsme daleko nedojeli. Cestou nás zastavila přesila mužů. Byli sprostí, smáli se nám, pili mi domino a dorážili na nás. Když nám došla trpělost, začali jsme se bránit. Podívejte, jak jsme dopadli. Pořád říkali, že žena patří k přesice a k dětem. Chtějí nám vládnout a my máme být vděční za jejich hrubost. Naše trpělost je u konce. Pryč, muži! Svá práva se vybojujeme. Dáváme život a lásku a proto je právo na naší straně. Pryč, násilí mužů! Dověděli jsme se, že Přemysl může bojovat. Měl prý zlý sen a viděl v něm téci krev a mnoho mrtvých. Bohové jsou nám nakloněni. Naše věc je spravedlivá. Boj musí dojít. Zvítězíme! Pokoříme muže! Ale často také museli svůj hrad bránit proti útoku mužů. Bojechtivá Vlasta měla hlavně spadeno na vladyku Ctirada. Jeho bojovníci pobyli mnoho dní. Ctirad byl však chytrý a polapit ho nebylo snadné. Vlasta si dlouho lámala hlavu, jak Ctirada dostat. Konečně na něj vymyslela ďábelskou léčku. Krásnou šátku nechali přivázat ke stromu a k nohám jí položili nádobu s medovinou. Pomoc, pomocte mi lidé! To je hrůza, kdo ti to provedli, krásná dívko. Ženy z Devína mě přivázaly ke stromu. Pomoz mi, statečný junáku. To rozvážu ti tvou hlavu. Už necítím ruce. Kdo jsi? Jmenuji se Šárka a můj otec je vladyka na Okožíně. Včera mě ženy zajaly, celou družinou mého otce pobyly. A protože jsem se k ním nepřipojila, připoutali mě ke stromu, dokud se nerozmyslím. Já jsem vladyka Ctirad, co je to za nádobu? Aby zvýšili mé trápení, postavili mi k nohám nádobu s medovinou. To je hrůz, to je kruté, ale kde pomstíme? Ženskému zvádění učíme konec. Ano, měli byste s tím skoncovat. Vždyť většina žen chce žít v klidu. Velčice příčiny ženské přirozenosti. Mluvíš mi z duše, ty ženské na Devíně ztratily rozum. Ženě je touha pomoci a po slávě. Ale přijde čas, kdy budu prosit o schovývavost.
Kéž by tomu tak bylo. Napij se medoviny a pozvi svoji družinu. Hej, chlásku, pojďte se podívat, co jsem našel. Stirade, zkouším lesní rok, ale nějak se mi to nedaří. Jižčí dech je slabý, půjč mi ten rok. Jakmile zazděl zvuk lesního rohu, objevilo se množství bojovnic. Mužec Stiradovi družiny pobyl, Stirada zajal a odvlekli za těmi, kde zemřel. Údolí přepadení dnes nese jméno pro proradné šárce. A jak příběh o dívčí válce skončil, od Stiradové smrti došla kněžeti Přemyslovi trpělivost. Svojáky vytáhli proti Děvínu, z Puplou vlastu a její bojovnice potrestala. Od té doby v zemi české nesla zase řád a právo.